Klub TOP 09 a Starostové vítá schválení návrhu zákona o dětských skupinách v prvním čtení. A to i z toho důvodu, že tento návrh byl předložen do vlády paní ministryní za TOP 09 paní Müllerovou a poslanci ho dostali v květnu 2013. Zákon o dětských skupinách by mohl být podtitul Děti rostou, není na co čekat. A to z následujících důvodů. Rodiče asi 50 tisíc dětí, které nebyly přijaty do mateřských škol, trápí nedostatečná kapacita těchto zařízení. Zároveň je také trápí to, že obce a města nejsou schopny zajistit kapacitu mateřských škol. Obce a města řeší výstavbu nových mateřských škol řadu let, ale stále nedostatečně. Zároveň na ně čeká další úkol, a to je výstavba škol základních. Dětské skupiny proto mohou řešit populační vlnu a umožnit obcím a městům efektivně vynakládat finanční prostředky na kapacity mateřských škol, které by však v budoucnu mohly zůstat volné a obce by se měly soustředit na trvale udržitelnou kapacitu. K zákonu o dětských skupinách se připojují i firmy. Umožní totiž udržení kontaktu maminek s pracovním prostředím a naopak firmě se podaří zapojovat zkušené a osvědčené zaměstnankyně do pracovního procesu. Firma tím usnadní mamince návrat do práce. V současné době firmy kombinují dětské skupiny s prací z domova či s prací na zkrácený pracovní úvazek. A v neposlední řadě, a takové příklady zde uslyšíte, budou dětské skupiny využívat vysoké školy. Umožní péči o dítě pro studující maminky a tím usnadní dokončení jejich studia. Výhodou budou dětské skupiny i pro maminky s vědeckou kariérou. Dětská skupina dává možnost volby pro rodiče, ale i pro děti se specifickými potřebami. Dalším silným tématem, které rezonuje společností, jsou rovné příležitosti. Dle průzkumu se vyvíjí kariéra u mužů a žen přibližně stejným způsobem. Nůžky se však začínají rozevírat v okamžiku, kdy žena nastupuje na rodičovskou dovolenou. Dětská skupina napomůže sladění rodinného a pracovního života, aniž by matky rezignovaly na roli mateřskou. Zaměstnanost matek s malými dětmi je jednou z nejnižších v Evropě, v České republice. Proto vláda Petra Nečase prostřednictvím paní ministryně Müllerové vypracovala tento návrh na doporučení Rady Evropy s cílem posílit účast na trhu práce a omezit překážky, s nimiž se potýkají rodiče s malými dětmi. Příznivé dopady bude mít dětská skupina i na českou ekonomiku. Pokud se zvýší zaměstnanost maminek s malými dětmi, sníží se počet těch, kteří budou pobírat sociální dávky a zvýší se počet plátců pojištění a daní. Klub TOP 09 a Starostové však připraví pozměňovací návrh, který vyplynul z diskuze na semináři o dětských skupinách, který jsme pořádali s paní poslankyní Putnovou pod záštitou paní ministryně Marksové. Mezi poskytovatele navrhneme doplnit spolky. A to z následujícího důvodu. Mateřská centra a ostatní podobná zařízení v posledních letech fungovala pro děti a pro péči o malé děti a vytrhla v uvozovkách trn z paty obcím při řešení nedostatečné kapacity mateřských škol.
Proto si myslím, že i spolky si zaslouží být zařazeny mezi poskytovatele.